Nazdar, vítej u nového videjka. Já říkal, že tenhle kanál chci rozjet a říkal jsem, že tady budu trošičku aktivnější. Dneska to bude opět videjko, které vám pomůže nějakým způsobem vyboostit FPS ve Fortniteu, ale vlastně nejen pouze ve Fortniteu, ale celkově ve hrách obecně. Protože dneska si ukážeme videjko, jak optimalizovat Windows pro hraní her. Na konci tohle videjka teda můžeš dostanout nejen větších FPS, ale také nižšího input delaye a nižšího pingu. Každopádně, ještě než začneme, tak mám pro tebe dvě skvělé informace. Tou první je, že na mém Instagramu právě probíhá soutěž o herní podložku od XPG, kterou jednomu z vás dám. Proto, aby ses do té soutěže zapojil, tak samozřejmě musíš dát na tohle videjko like, ale hlavně napsat do komentářů tohle videjka, proč zrovna ty bys měl tu podložku vyhrát. A ta druhá informace je spíše pro mé novější diváky a jedná se o aplikaci Buff. Pokud hraješ hry, a teďka nemyslím jenom Fortnite, a myslíš to s hrama vážně a chci si hraním trošičku přivydělat, tak tady mám pro tebe skvělou příležitost. Buff. No jako, to je ta aplikace Buff. Tahle aplikace ti nabízí challenge v dané hře, kterou si vybereš, může to být právě například Fortnite, no a za splnění těchto challengeů si vyděláváš Buff coiny, za které si potom můžeš v Buff Shopu koupit různé věci, jako jsou klávesnice, myši, různé herní klíče, gift karty pro Xbox, pro PlayStation, nebo dokonce Nike gift karty. Spousta mých diváků už tu aplikaci používá a na Instagram jste mi psali, že už jste si vyzvedli první odměny. Pokud to teda zaujalo i tebe, tak teďka v kartě nahoře ti vyběhlo moje videjko, kde jsem vlastně Buff rozebíral dopodrobna. Enjoy! OK, that's it, no a my se rovnou pojďme optimalizovat Windows pro hraní her. První framerate changer, který ti zvýší FPS kanion ve Fortniteu, je to, že si zkrátka vypneš zbytečné takové estetické doplňky pro Windows, které vlastně ani nepotřebuješ. Ve výsledku teda budeš mít o něco horší Windows, nebo nehorší ve smyslu, že by fungoval hůř, ale spíše, že bude vypadat trošičku hůř, než vypadá v defaultu. Každopádně není to nic hrozného. Kdyby se ti to nelíbilo, můžeš to kdykoliv přepnout zpátky na původní nastavení. Takže půjdeme do startu. Ve startu klikneš na nastavení, dáš systém, o aplikaci, upřesnit nastavení systému, u okýnka výkon dáš nastavení a vyjde ti okýnko možnosti výkonu. Tady klikneš na optimalizovat pro výkon, ale pozor, zaškrtneš si tři věci. Jedna bude při přetahování zobrazovat obsah okna, druhá vyhladit hrany obrazovkových písem, no a třetí zobrazit miniatury místo ikon. Dej použít a OK. V dalším kroku si změníme možnost napájení, a to z defaultního medium na high performance, neboli vysoký výkon. Díky tomuhle nastavení bude tvůj počítač sice žrat více energie než obvykle, u notebooku se to může projevit možná i tak, že budou hlučnější větráčky, ale ze svého počítače vytáhneš zkrátka maximum. Takže do stražbaru ve Windows napíšeš napájení, v horní liště dáš možnosti napájení, a to si přepneš z rovnováhy na vysoký výkon. Změna stra praví až po restartu počítače, ale ten můžeš klidně udělat až po zbývajících krocích, které v tomto videjku ještě uvidíš. V dalším kroku vyhneme všechny nepotřebné běžící aplikace a služby, které ti Windows nabízí, ale zase z 90% je zkrátka nevyužiješ a nikdy je potřebovat nebudeš. Takže opět ve Windows klikni na nastavení, systém, no a tady všechny nepotřebné aplikace povypínáš. Oznámení a akce. To si vypni, protože tohleto je totální zbytečnost a pokud nepoužíváš počítač pouze pro zprávy, tak ti tohleto bude úplně k ničemu. Pomocník pro lepší soustředění, tak též doporučuji vypnout. Tablet. Nikdy nepoužívá tabletový režim a nepřepínat do tabletového režimu. Teďka se šipku vrát zpátky do nastavení a klikni na aplikace a dej po spuštění. Tady si na druhou stranu vypneš všechny nepotřebné aplikace, které se automaticky bez tvého vědomí spouští při startupu počítače a ty o tom ani nevíš. Samozřejmě pokud máš antivirus, tak ten nevypínej, protože ten asi potřebovat budeš. Každopádně třeba takovou Cortanu, Logitech G-Hub, Steam, Spotify, Skype, Xbox App Services, nebo iTunes, tyhle ty aplikace zkrátka po spuštění hned nepotřebuješ. Když tak si můžeš v průběhu dne zapnout sám. Dalším krokem bude nastavení takzvaného herního režimu přímo ve Windows. Do search baru ve Windows teda napíš herní režim a opět začneme postupně. Xbox Game Bar. To si rozhodně vypni, protože tohleto celkově v gamingu a v počítači obecně nedělá nic dobrého. Akorát ti to právě na druhou stranu žere FPSka. Ne moc, ale zkrátka ti to žere. Zaznamenej, pokud používáš OBSko, tak opět tady tohleto ti bude úplně ničemu. Za prvé, ty soubory, které ti ten software nabízí, jsou extrémně velké a v real-time gamingu ti to zase žere FPSka. Takže vypnout. No a poslední je herní režim. Ten si zapni, protože ten ti na druhou stranu ty FPSka přidá. Chce nějakých 5 nebo 4, ale proč sakra nemít těch pár FPSek k dobru? A jako v každém videu, tak i teďka, tady pro vás mám další herní periferii. Dneska to bude trošku dražší periferie za 10 000, každopádně stojí za to se na ní podívat. Dneska se teda jedná o 27 palcový monitor ViewSonic XG270 Gaming, který má rozlišení 1920x1080, čili Full HDčko. No a tohle rozlišení sebou nese obnovovací frekvenci 240 Hz, plus G-Sync a HDRko.
Za chvíli to bude měsíc, co ten monitor od ViewSonic používám a chtěl bych se s vámi podělit o své pocity. Jelikož jsem člověk, který sedí u počítači 6 až 8 hodin denně, tak jsem uvítal naprosto plynulý a čistý obraz, který se ještě můžeš doplnit podporou Low Blue Light, který ti šetří oči. O tenhle plynulý obraz se zdá starat těch 240 Hz, které přináší to full HD rozlíšení, a musím říct, že těch 240 Hz v těch hrách je opravdu bomba. Používal jsem kdysi 144 Hz monitor, což je sice fajn, ale jakmile přejdeš jenom na 240 Hz, tak už zpátky prostě těch 140 nejdeš. Monitor mě taktéž překvapil celkem dost úzkými rámečky, které se starají o to, aby tě monitor vtahl co nejvíce do děje. Ve finále se jedná nejen o skvělý herní monitor, ale taky v uvozovkách o domácí kino. Protože ačkoliv se teda jedná o herní monitor, tak nabízí IPS panel, což je ten nejkvalitnější, který můžeš na monitoru sehnat, a i přesto 240 Hz, plus HDR. Takže pokud si nedáš opravdu kvalitní film ve kvalitním rozlišení, tak ten monitor tě zkrátka vtáhne do děje. Užiješ si zkrátka každý detail toho filmu. Co se týče konstrukce monitoru, tak to je taky na celkem solidní úrovni. Monitor je sice trošičku tlustší, ale jo, zkrátka stále se jedná o monitor, o herní monitor a nejedná se o televizi. Konstrukce monitoru teda přináší dvakrát RGBčko, jedno je na spodní straně a druhé je na zadní straně monitoru. Každopádně pokud si streamer a opravdu chceš utratit 10 000 pouze za monitor na chat, tak ten monitor můžeš taky nastavit do takzvaného pivot režimu, což je vertikální režim. Suma sumarum, monitor je skvělý. Možná je i o chlupek lepší než monitor, který jsem měl od stejné značky cca před měsícem, a to v tom, že má zkrátka stejnou velikost, cca menší rozlišení, ale za to 240 Hz, IPS panel, HDR, G-Sync a hlavně cena je taky celkem dost přijatelná vzhledem k tomu, v jaké třídě ten monitor je. Protože některé 240 Hz monitory se prodávají klidně i s TN panelem a ten je teda horší než IPSko, o hodně horší než IPSko a jsou klidně i drahší. Takže pokud scháníš nový herní monitor, který má obnovovací frekvenci 240 Hz a chceš taky nějaký požitek z barev a celkově z kvality obrazu, tak tahle 27 palcová bestie ti dá jiné obojí. A to v dobrém poměru cena výkon. Odkaz na ViewSonic XG270 Gaming ti nechám v popisu tohle videa. Já děkuju za půjčení a my pojďme pokračovat. Další FPS booster bude nastavení, kdy si nastavíme v konfiguraci systému všechny možné jádra, které náš procesor nabízí. Protože každý procesor má nějaké jádra, které si automaticky sám vypíná a přepíná a nějaké nastavuje podle toho, v jakém programu si a kolik zkrátka potřebuješ. Každopádně, co systém neví, je to, že ve hrách zkrátka potřebuješ maximálně výkon. Proto si všechny jádra zapneme manuálně. Do search bar ve Windows napiš konfigurace systému, dej po spuštění počítače, upřesní možnosti, počet procesorů a tady najdi na svoje maximum. Já tady mám třeba 8. Pokud máš 4-jádrový procesor, budeš tam mít 4. Na to nejvyšší možné číslo klikni, dej OK, použít a zase OK. No a poslední krok tohle videa bude bohužel pouze pro uživatele grafických karet od Nvidia. V tomhle kroku si přepneme vlastně nastavení grafiky z vykreslování maximální kvality na nejlepší výkon. Opět nastavení, které na první pohled nějakým způsobem nepozná, že by ti zhoršilo kvalitu obrazu, ale ve hrách ucítíš plnulější FPS. Klikni pravým na svou plochu, dej ovládací panel Nvidia a tady přejď do nastavení 3D. Upraví nastavení obrazu prostřednictvím náhledu. Tady vlastně uvidíš takové točící zelené Nvidia logo a tady máš přesně demonstrované, co dělá výkon a co dělá kvalita. No a jelikož my chceme výkon, tak zaškrtneš políčko použít mé předvolby zdůrazňuj dvojtečka. No a tenhle slider převedeš z kvality na výkon. Dáš použít a máš hotovo. No a teďka už stačí pouze restartovat svůj počítač, aby se mohly všechny tyhle ty změny projevit. Každopádně než počítač restartuješ, byl bych mega rád, kdybys na tohle videjko zanechal like a odběr na tomhle kanále. Pokud máš úplně jakoukoliv otázku ohledně tohle videjka, tak ji napiš dolů do komentářů. Buď já nebo někdo z mých fanoušků ti na ní odpoví. Každopádně ještě jednou děkuji za zhlédnutí tohle videjka, no a my se uvidíme u někoho dalšího. Měj se pěkně a zatím čus.